Na přípravu tohoto lineckého koláče budete potřebovat hladkou mouku, cukr, máslo, 2 žloutky, lžíci medu, trochu citronové kůry a vanilkového extraktu. Co se týče citronové kůry, bylo by ideální, kdyby byla v biokvalitě, protože citrony patří k nejstříkanějšímu ovoci a jelikož budeme na koláč potřebovat kůru, která je těmto chemikáliím vystavena nejvíce a obsahuje tudíž nejvíc, myslím, že se vyplatí trochu investovat a koupit si ty bio. Já to dělám tak, že si citronu koupím celý balíček a naráz si ostrouhám. Kůru si předám do malé uzavíratelné nádoby a skladuji v mrazáku. V případě potřeby je mám tak vždy po ruce. A teď zpět k receptu. Do mísy si nasypte mouku, cukr, přidejte žloutky, kůru, med, změklé máslo a vanilkový extrakt. Všechny suroviny důkladně promíchejte a vypracujte v hladké těsto. Práci velice usnadní, pokud je máslo dostatečně změklé, ale i pokud jste ho právě vyndali z lednice, ruce si s ním poradí. Je-li těsto naopak příliš měkké, odložte ho na pár minut do lednice, aby stuhlo a lépe se s ním pracovalo. Těsto se vyválejte na pomoučněném vále na tloušťku 5 mm. Vyřízněte si dno nádoby, ve které budete koláč péci. Formu na koláč si vymažte máslem a vysypte moukou. Přenejte do ní těsto a z poloviny zbylého těsta si vyválejte dlouhý váleček, který si rozmotejte podél stěny formy a přitačte vidličkou. Těsto byste měli správně propíchat vidličkou, než na něj nanesete marmeládu. Já jsem na to tady zapomněla a nic se nestalo, ale pro jistotu bych to příště udělala. Ze zbytku těsta si můžete vyválet plát a vyřezat proužky, ze kterých sestavíte klasickou mřížku. Já raději dělám koláč s vykrájenými motivy, protože se tak dětem víc líbí. Když mi kousek těsta zbyde, upeču ho zvlášť jako klasické linecké cukroví. Koláč pečte na 160 stupňů 10 až 15 minut nebo do zrůžovění. Tento koláč je velice jednoduchý a rychlý na přípravu. Všechny suroviny, které jsou na jeho výrobu potřeba, máme většinou doma, takže ho pečeme relativně často. Třeba se tento recept zabydlí i u vás doma. Dobrou chuť!